Toto je příběh z časů starého mocnářství. Tenkrát žil jeden chameleon, kterému se, nezastírejme to prosím, mezi chameleony příliš nedařilo. Až měl těch ústrk jednoho krásného dne dost, tedy zrovna plné zuby. A že půjde hledat štěstí mezi lidi. Vypravil se do města Terstu, přijal jméno Leon Chamel, rozhlásil o sobě, že je potomkem staré francouzské rodiny, která uprchla za velké revoluce před gilotinou a začal pracovat v zahradnictví. Mám vztah k přírodě, říkal si. Tady se ztratím, tady si občas nějakou tu mušku polapím a pěkně si smlsnu. On byl totiž vysazený na mouchy. Ale dopadlo to na ouvej. Leon tedy šel. Ne k doktorovi, kam ho zahradník posílal, ale rovnou do kanceláře dopravního podniku, kde nastoupil místo řidiče tramvají. Domníval se, že technika k němu bude vlídnější, když ho příroda šeredně zklamala. Ale mýlil se. Už při první jízdě si pasažéři všimli, že řidič jejich vozu nějak mění barvy. Na Černé hoře byl celý černý, v Mlynářské ulici bílý, v Myslivecké zelený, ve stanici Nad Šmolkou na sebe nabral modrou barvu, zatímco při jízdě kolem hospody u Hnědého medvěda ho polévala hnědá, před hospodou u Dragounských kalhot červená a před arcibiskupským sklípkem fialová. Nu, Teršťané byli národ dobromyslný, říkali si, ať si ten řidič dělá, co chce, jen když nás dobře doveze. Stalo se však, že do Terstu přijela jedna stará venkovská babička a tak, když viděla, jak se Leon vybarvuje, hned začala křičet. Madonna mia, podívejte se, lidi, kdo nás to veze. To není člověk, ale sám satanáš. Ježíš Maria, koukejte, jak je ten celý ružej. Madonna mia, podej mi svou ruku pomocnou a vy lidi, dělejte taky něco. Thank you.
Když ho takhle zklamala příroda i technika, Leon se do třetice pokusil o štěstí v oblasti ducha a stal se novinářem. Jenže brzy všichni lidé říkali, podívejte se, co zase ten Leon Chamel napsal. To není žádný Leon Chamel, ale Chamel Leon, fuj, to je ošklivé a nemorální. Kdo to kdy viděl, aby nějaký člověk byl na pořád, jenom kam vítr, tam plášť. Leon z toho byl nešťastný. Nemohl přece chodit a všem vysvětlovat, že není žádný kam vítr tam plášť, že je prostě opravdový chameleon, tedy něco jako přírodní úkaz, a že za to, co mu vytýkají, vůbec nemůže. Ta křivda ho tak vzala, že se z toho totálně opil v baru Útulek ztracenců a ze všech svých bolestí se tam vyspovídal kelnerce Cornélii. Ale Leonku, ty můj miláčku, řekla Cornélii, to tvoje chameleonství přece není žádná vada, jak jsem se přesvědčila. Vada je, že se nevyznáš. Já mám tuhle schopnost. Stanu se C.A.K. státním úředníkem. V takovém úřadě je všechno šedé. Nikdo tě nemůže prokouknout, ale dobarvuje se v polotůnech podle toho, kdo má nahoře vrch. A umět včas chytit ten správný polotón. A to ty umíš, Leone, to je terno. Naučil se uplatňovat polotóny a postupoval po služebním žebříku vzhůru. Záchvatu prvního nadšení se chtěl s Cornélií oženit. Ale pak chytil barvu a vzal si bledničkovou dceru jednoho tajného dvorního rady z Vídně. Tak dosáhl nejen úspěchu, ale i štěstí. V svatebním tanci mu náhodou vlétla do úst moucha. S odporem jí vyplivil a podivil se, jak mohl ještě nedávno holdovat s takovým nechutnostem. Co dodat? Snad už jenom to, že Leon Chamel splodil se svou ženou mnoho dětí. Jeho děti měly děti. A ty děti měly děti a ty děti mají zase děti. V zahradnictví je ovšem nepotkáte.